Tak jelikož u Kamikaze měl víčko nádrženého střikovače s trichtýřem a u Elroka ne, tak to jednoduše vyměním. Teda doufám, že to bude jednoduchý. Takhle jenom vyklopy. Takhle. By to tam mělo jít jenom nandám. Doufám, že to... Trošku hrubá síla, ale věřím, že... No je to. Rychlý a praktický. Původní je obyč. Auto za 1,25 milionu a